Já za svůj život už vlastně relativně dlouhý, vždycky jsem už několikrát uslyšel o tom, že už to je ono a že teď se ty dimenze otvírají a že teď už to jako nastává. No to jo, tak... Dokonce tam byla přímo data stanovená. To jo. A spousta zpráv, do kterého roku a od roku 2013 no. Už se ty mimozemšťani ohlásí jo. Sami. Protože... Já nečekám datum. Já prostě... Ne, že to znám jako no, v těch datech, jenom... ale taky rozumím tomu, víš, on ten pocit někdy, jak se říká u těch vizionářů, je taková jedna nevýhoda, že tím, jak oni jako nesou ty vize, tak dost často úplně nereflektují ten momentální časoprostor. To znamená, oni vidějí třeba věci, které fakt budou třeba za 50 ano, let, ale už je mají teď a mají pocit, že už to je, že už to je. Ale ono se to děje, že jo, postupně, postupně se ta tendence prosazuje. Já si taky myslím, že to, o čem se bavíme, že ta doba je taková, že my stojíme na určité křižovatce. Určitě. O tom mluvil Greg Braden, hezky, my jsme dělali takový pořad online, s Honzou Vojáčkem jsme si povídali s Bradenem přes oceán, protože on nemohl sem přijet, on nebyl očkovaný, odmítl se očkovat, nemohl jet teda do naší republiky tehdy, tak jsme udělali ten přenos, on potom přijel, že jo, teď když už mohl, tak tady byl. A on tam říkal takovou věc, která mě překvapila, že na půdě OSN se konají takové konference vědců a oni se baví o tom, do jaké míry je oprávněn vědec aplikovat do lidských těl různé vynálezy, které momentálně tedy jsou k dispozici, protože tady jsou už opravdu malinkaté nějaké nano přístroje, které tady mohou vlastně kolovat v krevním řečišti a tak dále. A teď, já nevím, Číňan udělal ta dvojčata geneticky upravená. Nevím, jestli si postřehl, že v Anglii už mají dítě ze tří rodičů. To ne. Je to měsíc stará zpráva. Ze tří genetických materiálů vytvořili dítě, protože oni tím přidáním toho třetího jako rodiče, nebo jak to máme označit, tam eliminovali nějaký problém genetický, který by tam byl, býval, tak tam tak jako vložili něco. Jo, takže už se dějou až takovéhle věci. Ano. A to jsou věci, které jsou veřejně přiznané. To znamená, to, co se děje... Hele! Ano, děkuji. Za chvilku poletí kočička. Za chvilku poletí kočička. Tak tady přicházejí znamení z hůry, že jo? Ano. A přiletěl takový tady čtyř list. A že to, co ještě se děje v těch vojenských jako tajných laboratořích, že o tom víme starou belu. Ano. To, co tam vymýšlej, protože 100 let na tom pracují, na psychickém ovlivňování lidí a na takových věcech. Pokud vím ty laboratoře ve 20. letech v Rusku, že v Sovětském svazu, v Americe a tak dále. A tohle to všechno jsou nějaké věci, které se tady dějí, které probíhají a my jsme, že jo, jakoby v určitém bodu zlomu, kdy on říká, že ti vědci, jedna skupina vědců souhlasí s tím, že to můžou používat. Jinými slovy, co se vynalezne, to je možno použít, aplikovat, protože to je věda, to je pokrok, to prostě pokračuje. Ano. A druzí říkají, buďme zdrženliví, protože my, když budeme zasahovat do lidského těla, tak my nevíme, co udělá to tělo. Protože se může stát, že když přidám do těla zařízení, které nahradí nějakou funkci, tak tělo samo tu funkci vypne. Ano. Protože tam nebude potřeba. A ono se to na určitých úrovních děje. Určitě. Když mají lidi ty glukometry a kontrolují si cukrovkáři, stav, mají ty hodinky, to jim ukazuje stav cukru. Tak dřív to bylo tak, že když ten cukrovkář mu bylo špatně, tak si změřil cukr, zjistil, jak je na tom a případně si píchnul inzulín. Dneska mu to hlásí ty hodinky a ukázalo se, že ti lidé přestávají mít svůj pocit. Oni už nemají ten pocit, jestli jim je dobře nebo špatně. Ano. Oni se musí podívat na ty hodinky ano. a zjistí, jaký mají pocit. Ano. Jo? A že tam to třeba už je vidět, že to opravdu mění to tělo a to vnímání. No takže jsme v době té úvrati, kdy buď se vydáme touhletou cestou technologizovaného člověka, nějakého kyborga, který bude skutečně mít nějaká super zařízení a budeš vnímat i ty ultrazvuky, a nebo budeme rozvíjet své schopnosti. Že jo? A myslím si, že tady jsme, jako, že ta křižovatka opravdu na nás tlačí. Ano.